V dnešním videu zkusíme několik mýtů v Pet Simulatoru X. Ale ještě předtím tu brás mám soutěž o jedno zlatý ojčelka a pro zapojení se čím mít odběr se zvonečkem dát like a dolů do komentářů napsat vašem do Robloxu. To je všechno a užijte si videjko. Jo a už dívejte na to nějaký cápeček, jmenuje se Vade Fred a má můj merch, hele, to se mi líbí. Takže já mu jdu poslat trade. Jo, všichni, kdybyste náhodou taky chtěli můj merch, tak odkaz máte dole v popisku videjka, jo. A co mu dáme? Hele, dáme mu jeden Easter gift a dáme mu. Že OK, budu hodnej, dáme mu jednoho Juge, OK? Tak já dám ready a píšu ještě za merch. A ještě píše, že je člen a za člena. Takže týbeček si koupil můj merch a ještě má člena, to je dobrý. Tak jo, kámo, doufám, že jsem ti udělal radost. Jsi best. Kámo, děkuji moc, ale ty jsi best, protože máš můj merch, jo. No a všem, my se jdeme přesunout na první mýt, nebo asi mýtus, jo, to budu skloňovat, já nevím, kámo. A to je, že když budeme klikat na vajíčka, tak budeme mít větší šanci na nějaký hustší pet. A takže když se podíváme, já tam nějaký Easter gifty, takže se to budeme instantně vyzkoušet, ale bohužel nemám exkluz vajíčko, jo. Takže. Ale uvidíme, zkusíme otevřít jeden. Nebudeme klikat a schválit, co vám padne, OK. A padl nám Easter Dominus, OK. Otevřeme ještě jedno a tentokrát zkusíme klikat, OK. Schválně, jestli nám padne huge, protože jako mohlo by a ne, dneska. O, a to, počkej, co? Že by to fakt fungovalo? Jako, jasně je to NPT, ale je Rainbow, což je lepší než klasický, že jo, takže tento ten mýtus zase funguje, hele. Tak jo, a druhý mýtus můžete vyzkoušet vy, protože jestli dáte like a odběr se zvonečkem, tak byste údajně měli mít větší šance na huge, jo, takže zkuste to a dejte mi vědět dolů v komentářích, jestli vám to nějak pomohlo. A pro ty z vás, co se dali like a odběr se zvonečkem, už jenom stačí napsat dolů do komentářů vaše jméno v Robloxu a se zapojit do soutěže o jednoho zlatýho ojčelka, OK? Takže podle mě tenhle ten mýtus jakoby docela funguje, ne? A pro další mýtu jsem si musel přesunout do Dark Techu, protože údajně hardcore pet stojí víc než Rainbow v této Dark Matter mašině, takže jdeme si to vyzkoušet. Já doufám, že nějaký mám teda. Jo, OK. Máme tady Rainbow a jedno hardcore. Hele, tak zkusíme Rainbow jednoho, třeba tohohle Irish Corgiho. Dáme convert, yes. Já tu máme dokonce jedno, který jsem si nevzal, to je OK. A píše nám to 4 dny a za 400 Robuxu, OK. Ale teď tam zkusíme dát hardcore a schválně, jestli to bude mít nějakou větší cenu, anebo jestli to bude trvat díl, OK. Takže hardcore, convert, yes. A jo, všichni víte, to trvá. To 12 dní a stojí tu 650 robuxů. A Rainbow trvá jenom 4 dny a stojí 40 robuxů, takže tenhle ten mýtus je jakoby pravda. Ok, hoši, a jako další mýtus je ten, že když si smažete nějakou exkluzivku, o tak byste měli dostat achievement, ok? A tomu upřímně moc nevěřím, ale zkusit to můžeme, ok? Já teda doufám, že ještě nějakou mám, nějakou slabší, protože určitě nechci mazat nějakou dobrou. Ty kus, ale jako mám smazat, takže mám hodně hologram Tigerů, takže to asi uděláme na něm, ok? Kam se to bude fungovat a žádné achievement nedostanu, tak budu fakt smutný, jo, protože by se krásně využít do hry Chitronu, ok? A jo, počkej, já to mám vlastně i hologram šarka, což je horší, takže, ale zkusíme to na něm, OK, takže takhle dám delete, tak, a kámo, schválně, 3, 2, 1, pomoc, bum, musím to udělat pro videjko a, haló, kámo, kde můj achievement, WTF, to mi neříkej, že, ach jo, no, že, takže tenhle mýtus úplně nefungoval, takže, rip, moje exkluzivka. A jako další mýtus tady máme, že když fusenete 12 koček, tak byste měli dostat secret peta. Což zní jako docela dobře, ne? Fusenete 12 klasických koček a máte free secret peta. To mě jako docela zajímá, takže já musím nějaký sen, protože už žádný nemám, kámo. Protože čemu by byly, že jo? Takže snad nám nějaký padnou, hele. Já se dám auto hatch, teď nemusím klikat jak blázen. A máme bunnyho, wow, to je fakt paráda. A já chci 12 koček, prosím. Já chci kočku, prosím. Yes, mám první kočku, let's go, ještě 11 a jo, budeme mít asi secret peta. Další let's go, paráda, paráda. Já hoši, ještě mi můžete do komentářů napsat, jestli se vyplatí koupit otevírání 8 vajíček na jedno, jo, protože tohle je mega zlohy a fakt mi to nebaví, kámo. Reálně jsem hečil asi 3 kočky, možná ani to ne, 2 kočky. Ale víte co, no tak zkusíme to s 2 kočkama a schválně, jestli to vyjde, OK. OK, jsme tady. A nebo víte co, že zkusíme fuse 12 za Damatínu, OK, protože přece jenom je lepší než nějaká kočka, OK. Takže raz, dva, tři, čtyři. Tak dáme ještě jednu kočku, OK. Třeba to pomůže. Zaplatíme 5000 gemů, to je fakt valba, OK. A sváje. A získali jsme asi tohle parota. Akorát není secret kam, takže tenhle ten mýtus úplně nefunguje, hele. Tak a jako další mýtus ten máme to, že se můžete dostat sem nahoru na tenhle ten nápis shop. A podle mě, když to vyskáču takhle tady, za hoverboardem, jestli se mi to povede, paráda, ještě jsem nahoru. Ale už mám nápad, takže zapnu FPS Unlocker. Kdybyste náhodou nevěděl, co to je, nebo chtěl byste to nějak získat, no tak právě teď v kartě vpravo máte video, ve kterém to všechno ukazuju, takže se tam můžete jít klidně podívat. Tak jo, a schválně, jak vysoko budeme skákat teď? OK, to už je něco jednodušší, hele. To už, kámo, to je úplně free, WTF. A jo, a jsme tady, let's go, takže tenhle ten mýtus jakoby funguje, hele. No a další mýtus je to, že se pod mapou nachází tajná plošina. Takže teďka musíme myslet způsob, jak se dostat dolů pod mapou, OK. A už mám takový nápad jeden, což je, že skočím takhle sem. Tyko, což je to úplně jednodušší, jak skáču vysoko, OK. Ještě jsem ještě o jedno. No a voce. No, počkejte, pardon. A vocať, dám se takhle hoverboard a poletím takhle sem. Zkusím to jako. Je skámo, a jsem za mapou, let's go. Co to je to? To je nějaký box. To úplně nevím, co je. Když se mi to můžete napsat do komentářů.
Ale teďka. Jo, a hoši, vidíte to? Pak jo, nachází se tu nějaká plošina, to jo. Zkusíme na ní přistát, OK? Nepočkám se, jestli to vyjde. Ne! Kam, kousíček. Ale už jako reálně mýtus je pravdivý, jo, protože se tam fakt nacházela. Ok, už jako další mýtus tady máme to, že když otevřete exkluzní vajíčko a potom se teleportnete někam pryč, tak byste měli dostat huge instantně, jo, takže jdeme to vyzkoušet, ok? Jinak, když se podíváte do mýho inventáře, no tak já žádný vajíčko exkluzivní u sebe nemám, jo, takže budeme muset nějaký nakoupit. Takže půjdeme takhle do plazy, parádička. A asi typuju, že v projekt bude nejvíc, nebo měla by tam být jakože největší šance na ně, ok? Ok, už jsme tady. A co to je za plazu, kámo? Proč tady nejsou žádný vajíčka exkluzivní, jakože nic, jenom asi dva hugeové dohromady. A to je všechno. Ještě přísáváme jako rozbit tu plazu, musíme zkusit jinou ještě, OK? OK, jsme tady, let's go. A jako je tu víc stánků. Ale vajíčko. Kámo za 11 skoro, to je podle mě dosah pohodě, takže já ho beru. Parajíčko, že máme vajíčko, podívejte se na něj. Exkluzivek 12. A jdeme to vyzkoušet, OK? Půjdeme hezky zpátky na spawn. Tak jo, Joši, momentálně se nacházíme na spawnu. Já jsem zrovna všechny poušny, takže ultralaky a superlaky už mám, OK? Tak, měl bys mít co největší štěstí, co jde. A jdeme na to. Jdeme na to. Takže hele, otevřeme ho třeba tady, tyhle tý hodně hustý uličce a teleportneme se úplně co nedělat. Zkusíme cave, OK? Jo, jdeme na to, hoši. Tak sváme se nám padne, tykus. Yes, cave a jdu pryč. Já jsem na to neklik, já jsem chtěl kliknout, hoši. To bude producer, hoši. To mi asi nepadne nic dobrý, co? To se ne. No, hoši, takže tenhle ten mýtus úplně nefunguje. OK, a jako další mýtus je to, že když plaze dáte do stánku nějakou exkluzivku, jakoukoliv za jeden gem, tak by vám do mailu měl přijít free huge, takže jdeme to vyzkoušet. Tak jo, nacházíme se zase v trading plaze, já si tady dám nějaký stán. Parádička. A hodíme sem nějakou exkluzivku za jeden jediný gem. Vůbec mi do toho nechce už, ale musím to udělat pro videjko, OK? Takže já se tady podívám, jakou bych mohl obětovat. A se tam dám jednou storm do minusu, OK? Tak jo. Jeden jediný gem. Sell. A schválně hoši, jak dlouho tam vydrží. Už tam je docela dlouho, ty jo. Halo. Jo, a už to koupil nějaký cápek, let's go. Nějaký Vixik 02. OK, splnili jsme úkol a já teď půjdu na spawn a jdeme se podívat do mailu, jestli tam máme toho free huge, OK? Tak jsme tady, máme tu mail a mám tu 56 giftů, které jsou od vás, takže já mega moc děkuju. Dneska, až budu mít čas, tak se to nějak projedu, OK. A teďka mě zajímá, jestli tam bude ten free huge. Sváně. Bum. Ahoj, synu, tady free huge. Kámo, však to ani není huge, to je prostě dok. Vlada hnízdo. Kámo, OK, tak OK, děkuju za huge, děkuju moc. OK, ještě tohle mýtus úplně nefungoval, jo, co si budeme. A jako poslední mýtus tady máme to, že když napíšete Dodo třikrát do chatu, no, tak byste se měli objevit v jeho studiu, OK. Tak jdeme na to, otevřu chat a napíšu Dodo. A. Wow, tyko zítra to, my jsme reálně u Duda ve studiu, OK, to je hodně nice. Ne, já už budu k vám upřímně, OK. Tohle tam mýtus úplně nefunguje, jo, protože tohle to je úplně jiná minihra, což vám asi došlo, jo. Ale chtěl jsem to v tomhle videu ukázat, protože mi to přijde naprosto hustý, že nějaký Dudu fanoušek udělal jeho studio tady v Robloxu. Prostě mi to přijde úplně neskutečný, jo. A jak můžete vidět, já jsem tady taky, let's go, dějte. A je to strašně moc cool věcí a easter eggů, jo. Jak můžete vidět, má tu tři YouTube batny, nanolífy, tady Eevee dokonce, tyko splišáci. Je to fakt mega hodně propracovaný podle mě. A kdybyste se to náhodou chtěl zahrát, no, tak odkaz máte dole v popisku, OK. Tak jo, a to bude se tohle videa opět, takže se vám líbilo, můžete dát like, samozřejmě odběr se zvonečkem, je to na vás a jo, čau.